Nejdi Šedo, základ. Nám vždycky uvaří ráno čerstvý jídlo, rodíme vždycky s kamarádkou. Máme domácí. Tak to je jaký dobrutky s křestem a tamhle to tam. Já mám pět set. Já vím kuse. Já mám pět set, víš co? A ona potom taky. Ona říká, že tady takové to mami, já chci šejtle, mami, já chci šejtle na palec šejtla. Ne, já chci dneska šejtla. Tak tam bude zítra, zítra tam bude to sám. Tam vůbec nikdo nebude. Aha. Tak, Jeden den, že? Počet fakt jako organizmu.